Ok, hey, let's go. Jo, dostanu bomby. Teda, to nebudu říkat, pak dostanu bomby my. Mám docela decentní landing. Aha, nejdu no. Mám biga a to je celý. Krak? Knock. Nemám zbraň. No. Nemáš zbraň? Ne. Wait. Už mám zbraň, běžím. Ne, má jedno, 40 byte jo, dáš. Líbu to je. Na 40 byte dáš. Kde je? Nice, hezky, kámo. Já jsem, kámo, nemohl najít zbraň, bro, přísám. Pizza jde koupit, bro, 100 goldů potřebujem. Mám míčka, nedávaj toho biga, dám ti minis. Taky mám, jo, nice. Já mať nedostávám tiky, sadech tiky. Těším se, až takhle budou spíhat ptáci zase ty na jaře. Jo, samý. Hej, more, co máš s hlavou? Máš nějakou plešatou? Hej, taky kanon. Přijímáš do krku, jsme ho strčil. Musíme, když uvidíme někoho ze štítem, jako musí je kreknout, no. Prostě ho rozstřílet, dát po sodu. Sám jak si healuje, dívej. Vidíš to? Letí. Jo, letí, teď sem půjde. No. Greg má jedno. 25 white, 23 white. Jdem ho. Chceš vyjít nebo ne teda? Ne, už ne. Letí teammate. Perfect, ten push. Tam je týpek, teďko nahoře. Záda. Hova, Greg, pojď bejt. Healuj. Griefol ten punter. Další. Greg, jdem je, pojď, jdem je. 34 BD. Knock. Nice. Má... Bunker zpátky. Ušujou. Greg. No, jsem knock. Jsme ho neměli pushovat možná, no, toho jednoho, mě jsme zůstat nahoře. Fatální chyba! Petardy brosky, yes, jenom hlavy chat, ale nejsou snipy. Ne, tak nic, no. Jakože obložil jsi mi. Ty jsi super skemnul, kámo! Oni se tam fajtěj. Jo, tamhle jsou. Jo, už magnetovou pryč. Tak. Nice, a druhý ještě, jo, bacha. Tam vzadu, tam plave dozadu. To je druhý tým, pojď nahoru. To je lootit, kámo, to je lootit. Tady týpek. Crack, jo? Jo. Crack má jedno, nice knock. Pojď. Bacha, jo, tak. Nemám přebyto. Má jedno. Všechny oni jsou kroky. Tady jeden, je tady solo. Je ve mně, jo, to je kojina. Pojď. Bacha, jo. Crack jeden. Jeden knock. Crack. Další third party. Další tým, jo. Letí sem. 23. 17. Má málo. Knock. Nice, pěkně. Jo, mám finish, další tým. Ty z toho mostu šli dolů, takže dobrý. Ne, kámo. Aha, dobrý. GG, nevadí. Pěkně. Tam je nahoře s tou v tom bunkru, víš ho tamhle? Zóny, bacha, za náma. Jde. Pěkně. Přebijem, jo, chillujem. Kamen. Směr to buše. Tam jsou týpci, krek v tom buši. Tak tam musíme jít, kámo. Krek, pojď tam. Hej, odpálím, bro. To je dvoba. Drž. Za tím kamenem, pojď. Knock. Druhý. Crack má jedno. Neho. Nemáme kam, pojďte ten bunker. Crack. Oni ho vyždali. Nevadí. Pod bunkrem, bacha. Pojď ten bunker. Krim je. Jsou tam týpci. Oni se propadnou k nám možná. Knock jeden. Pěkně. Fuck it. Mám málo, pod za mě. Já mám si rybičky. A? Nestihl jsem dát rybu, dostává zónu. Já umím líp štít, on neumí štít vůbec. Nice. Ne, tak to je free, easy, ježišmarja. Pěkně. Já jsme se z tak nejhorší situace dostali do tak nejlepší. Nevím, bo. Jdu jo. Pojď to zabijem, pojď. Tak, nice, to vnitř. Teammate, jo. No, víc, má to zbou. Pocházíte. Knock. Pěkně dodělávám. Fizuju. Kde? U nás. Knock. To je dloba. Griff u nás. Máte. Já jsem hodil taky, jo? Nemám štíty. Bunker dej. Já nemám právě.
Ježíš, nevadí, nevadí, já myslím, že máš ještě bunkr. 179. Máme 179 bodů a jsme 179. Musíme rozdat damage, ti říkám, jinak ten stručný nás zabije. To je 100%. Kroky, kroky. Knock. Blokuješ mě jak magor. 22, dobrý, už nefajtím, pojď. 22. Pěkně, jo, pěkně beru medkydy. Tady se s tím kamerou. Jo, tam, tak jim dáme, dáme jim. Má jedno, to bylo, Grifujem je jiný tým, bro. Grifujem je jiný tým, bro. Ty vole, healuj. Nechceš jim, nechceš tamhle to křoví, co jsou nahoře, tak já je tam naložím, jak debil. Dostal skoro krek. Co s tebou? Já mám ti cover. Bacha, tady týpek mi jde. Vyčil. Můžeš jít, nechaj ti? Pojď tam, dám face, jo. Daj, jo, ty zvyčili. Krek. Kašli na ně, pojď bunkr. Au! Já dostal snipu. Bro, on mi dá hlavu. Pojď, uhraj ještě aspoň 5 bodů, 5. 32, pěkně, tam máme kval. Chilluj, klidně jako poslední. Uhraj to ještě. Ještě placement, pojď. Boom. Krása. Kojina. Patrně. Pěkně. Pěkná práce. Tak, okej, nice. Bacha, týpek. Nevadí. Oh, máme kvalčet, let's go. No, my jsme někde top 300 asi, no. Kámo, co? MG Family, borci. MG Family na 8. placeu. Dámy a pánové, jdeme na finále dnešního kapu. Jdeme si pro triple cash. Ty kokos. Triple cash, triple chceš a pak triple spíš a pak se probudíš a zjistíš, že žádný cash nemáš. Jo, jdou. Máš lepší, oni to možná stočej. Půjdou, to už nestočej, jsou vysoko, ale. Já jdu sem hned tu místnost, jo, a jdu ji rozebrat a jdu nalutit. Máme sem Gčko. Já jako chilluju zatím. Uvidíme, jak dlouho budu chillovat. Šutěj tě. Jdu. Ještě nějaký info, kde jsou? Jeden ok. Ty zablokoval všechno tvojí hlavou, bro. Ty kámo. Dobře, kámo, já jsem, víš, co jsi udělal? Já jsem dal laser tobě, vole. Jakože všechny hity, co by dostal on do hlavy, tak si dostal ty. Grapply. Jo, jsou tady, pojď dovnitř. Pojď. Nice, dovnitř. Ty vole, mytická, vem si ji, no. Bunkry beru. Já vám říkám na rovinu, týpek to normálně odinstaloval. Co nebude čekat jenom teammate, aby nám to nevrátil. To nás nevrátí oba. Ha, poslední slova před smrtí, to nás nevrátí oba. Ale keře skáčeme spolu, jo, pocket na 3. Jo. Skáčeme ten pravý jako první. Pravej, pojď. Jo. 1, 2, 3. Kroky. Jo, tady. Jde nahoru, jdu za ním. Crack. Má jedno. Dej ho, má jedno, já ho nahitoval, máš ho? Bacha, týpci jdou, jo? Jde. Musíme grifovat, tohle musíme dělat. Druhý, jo, pěkně, krak. Jdem, no, jdem ho grifnout, pojď. Pojď, ty bílý. Jde. Pěkně, já dám možná bunkr jeden, bro, nebo tady uvidíme, ho, dej, co tady udělat. Ho, jo. Dělej. Pojď za mnou, krásný, máme to ještě na decajdě. Krek. Počkej, kde je zóna, počkej, jakože... Šel pod bunkr, červený, jo? Kde to je? Jo. Tam to chceš dát, jo? Počkej, co dělá tady? To au, no tak ty vole, GG, jsem nechtěl, bro. Běž. A hoď to trošku za ně, jo? Trošku za ně to hoď. Jo, dobrý. A dovnitř, jo? Už to nebude píkovat. Přebím broku a tyhle ty záda. Kamo, ne, ty magore jeden. Pojď ty bunkry na Marku, pojď. Já dostanu bomby asi. Pojď, kámo, za mnou. Na. Tady? Vidím všechny. Pojď tady za mnou. Tam ještě jeden, jo? Tam ještě pozor. Ty vole, no. Ne? Máš ten štít, kámo, nemám štít, a potřebuji štít, bro. Ten štít je OP, já ho nemám, to je v čoudu, no. Mě dá nějaký bunkru, jo, rychle. Já hraju štít. Co to je, kámo, za zónu? Pod bunkr. Já nemám přebyto, bro. Kámo, tady byl štít, bro. Konečně už ho mám, no. Co to je za psycho? Nevadí, pěkně, kámo. Ale bez štítu, no. Já už prostě musím mít štít, kámo.